Jihlavané budou platit za vodu v podstatě stejně, jako platili letos. Je to 95 korun, což je stejná cena, jako měla vodárenská akciová společnost. A změna je určitě to pro lidi, kteří byli u Jivaku, protože ty platili trošičku míň. Takže tam u lidí, kteří nebyli u vodárenské akciové, ale u Jivaku, tak tam dojde k mírnému navýšení. Pachtovné je určitý druh nájmu, který nám služby města budou platit za to, že nám provozují vodohospodářskou infrastrukturu a majetek. Bude a je navrženo ve výši 80 milionů korun, což je stejná částka, kterou nám vlastně navrhovala vodárenská akciová společnost. A tato částka 80 milionů půjde do fondu, který je určený pouze a pro vodohospodářskou infrastrukturu. Je to tak, není možné, aby se ztratil byt jediný halíř. Ten princip je, a ta metoda je velmi pečlivě popsána, schvaluje a kontroluje to Ministerstvo pro zemědělství a není možné opravdu, abychom z těch peněz, které na pachtovném vybereme, platili cokoliv jiného. Takže máme v tuhle chvíli vlastně velmi dobrý argument pro to další stavění a pro tu obnovu a Jihlavané si můžou být jisti, že opravdu ty peníze, které od služeb města Jihlavy získáme, takže půjdou zpátky do této infrastruktury.